Vítejte při sledování videa, ve kterém se já učím hrát na kytaru jako levák podle vlastní učebnice. Dneska jsme na straně 40. Máme zde trošku těžší vybrnkávání a akord A7, ale ten je velmi snadný. Já si nejdřív budu vyzkoušet to vybrnkávání bez akordu. Takže základ mám stejný, prsty mám na strunách a musím brnknout za bas a potom za prsty. Ale těmi prsty to pak musím zopakovat, protože půjde o třídobý rytmus. Raz, dva, tři. Teď si to zkusím na A struně s basem. A teď si to zkusím na D struně s basem. A musím říct, že celkově mi moc pomáhá to, že ty prsty pořád vracím zpátky, že je ta ruka taková docela stabilní a jde to. Teprve když tohle nějak procvičím, tak si zkusím do toho dát akordy. My tam právě v té kapitole máme akord A7, ale to je snadný, že já když si chytnu Ačko, tak je to o tom, vybrnkám si ho teda tím třídobým rytmem, že vypustím prostředníček, to je pohoda. Takže písnička. Měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2. Dej mi, babko, 1 jabko, bude